Slíbil jsem ti, že celý kanál Florbal Challenge bude v češtině. Splněno. Slíbil jsem ti, že celý kanál už nebude o zázračných zákrocích, o tom, jak špičkama prstů vyhmátneš míček z brankové čáry. Splněno. Bavili jsme se o tom, že další program bude hodně o recenzích. No tak hnedka první máme na vestu Unihoc Optima, takže splněno. A potom jsme si slíbili, že budu přidávat různé tipy a triky, jak trénovat. Informace o tom, jak trénovat brankáře a jak to dělám já. No a o tom bude naše dnešní epizoda. Není to o tom jít na plac, hvízdnout na píšťalku a zařvat, že se jde makat. O trénování brankářů je potřeba přemýšlet do hloubky. No a abychom to celé pojali správně, tak je tady pár otázek, na které je potřeba si odpovědět ještě než celý trénink začneš chystat. První otázka je, koho budu trénovat? Druhá otázka je, kolik mám na trénink času? Třetí otázka je, kolik brankářů na tréninku bude? Čtvrtá otázka je, na jaké úrovni jsou brankáři, které tam budu mít? No a poslední, hodně důležitá otázka, budu mít k dispozici i střelce? Trénuji brankáře v Lipníku nad Bečvou. Máme jeden trénink týdně zaměřený hlavně a především na golmany. Vím, že dětí je 4 až 6, i když celkově nás má být 8, nicméně znáte to, chřipky, nemoci, omluvenky, domácí úkoly a podobně. Vím, že střelce máme tam celou partu nažavených starších žáků, no a věkové rozpětí brankářů, se kterýma pracuju, tak je 7 až 14, 15 let. Takže velmi odlišné úrovně stylu chytání a vůbec úrovně, kde se zrovna tito sportovci pohybují. Protože mám na tréninku děti ve věku těch 7 až 15 let, tak je cíl celého tréninku úplně jasný. Musí to být zábava. Jsou to děti, děti se chtějí hrát, chtějí se bavit. To znamená, že mým úkolem jako trenéra je udělat všechno pro to, aby je to bavilo, aby byli nadšení. O to jde, musí je to prostě bavit. Trénink nám trvá hodinu a půl. Z toho hodinku trénujeme a půl hodinky je i nějaká hra. Pokud vím, že mám 60 minut, tak se snažím o rozdělení tréninku přemýšlet asi takto. 10 minut dáme kvalitní rozcvičku. Rozcvička prostě musí být a musí být dobrá. Potom 30 minut dáme trénink bez masky a 20 minut dáme trénink s maskou. Takovéhle nějaké rozdělení může docela dobře fungovat a ono to hodně ocípá. Důležité je si říct, že pokud trénujeme děti, tak časové rozpětí a časové nastavení celého tréninku úplně moc neplatí, protože běhají okolo, dělají blbiny, chvilku tě poslouchají, chvilku tě zase neposlouchají. To znamená, že sice máš naplánovaný 60-minutový blok, nicméně to může klidně být 75 a 70 minut. A proto důležitá věc za mě, já to tak dělám. Nikdy neukrajuju z tréninku, ale ukrajuju ze hry. To znamená, i kdyby měli hrát jenom 15 nebo 10 minut, tak já chci odjet všechna tréninková cvičení, která jsem si pro ně nachystal. Proč je důležité vědět, kolik budu mít na tréninku brankářů? No, důvod je přece úplně jasný, protože když tam budu mít jednoho, tak se mu můžu věnovat individuálně a nastavovat cvičení tak, aby to bylo přímo a jenom pro něj, pro tohoto konkrétního brankáře. No a když tam mám děti víc, tak už nemám takovou možnost být tak individuální a jít tolik do detailu. Tím pádem se snažím využívat toho, že jich tam je víc a aby se naučili spolupracovat. Dneska třeba v cvičení, která připravuju, na která se potom podíváme, tak budou spolupracovat u výhozu. Nicméně možností jsou desítky. Až teď po hlubší analýze toho, v jakém prostředí budeme trénovat a co nás všechno čeká, si vezmu do ruky papíry a tušku a celé cvičení a celý ten trénink si rozkreslím. Protože moje dovednosti co by kreslíře nejsou úplně nejlepší na světě, tak využijem moderních technologií a všechno, o čem se budeme bavit, uvidíte krásně digitálně zpracované na videu. Program. Úplně nejdřív ze všeho si rozepíšu, jak bude vypadat celý program tréninku a kolik času chci věnovat jednotlivým pasážím, na kterých budeme společně pracovat. Začneme přivítáním a představíme si program. Potom si dáme rozcvičku zhruba na 10 minut. Potom natrénujeme přesuny, dáme tomu 7 minut a uděláme to formou soutěže. Potom si dáme výpady do 4 stran na 3 minuty, to je hodně intenzivní cvičení, tam není ani víc potřeba. Protože už budou docela unavení, tak si dáme jako další cvičení žonglování. Tomu dáme tak 5 minut. Máme tam potom výhozy všechny různé styly na 5 minut, je to v podstatě formou soutěže. Potom máme rozchytání, to znamená, už si vezmeme střelce z druhé půlky hřiště a budeme spolupracovat.
chytání bez rukou, na 5 minut úplně bohatě stačí, aby si to každý chvilku vyzkoušel. Přesuny ke střelcům, to je na rozpohybování a správný základní postoj, stačí 5 minut. 5 minut nájezdy, no a potom zhruba těch 30 minut na hru. Znovu připomínám, je to trénink dětí, to znamená z největší pravděpodobností tyhle časy budou opravdu jenom orientační. Budou dělat blbiny okolo a budete jim možná muset něco díl vysvětlit, než to úplně pochopí. A zase, raději věnuju ten celý čas bloku tréninku a ukrojím ze hry, než abych ukrojoval z tréninku a nedokončil některá cvičení jenom, aby se hrálo. Raději trénink, raději kratší hra. Tak to mám já. Rozkreslení cvičení. Zpravidla si na každý trénink nachystám cvičení, rozkreslím si je na papír. Vezmu si tvrdé desky, papíry, tušku a jednotlivá cvičení si rozkreslím. Není to z toho důvodu, že bych si ta cvičení nepamatoval, že bych nevěděl, co máme dělat. Je to spíš z toho důvodu, že vizuální stránka dětem hodně pomůže. Když jim na obrázku ukážu, co po nich chci a co budeme dělat, je pro ně mnohem jednodušší to pochopit, než kdybych jim to vysvětloval pouze slovy. Ověřeno praxí, tak to je, potom se podepíšu. Podíváme se na jednotlivé body našeho programu. Přivítání a rozcvička, tam je to úplně jasné, všichni víme, co máme dělat. Přesuny. Tento trénink mám osobně rád, protože je hodně důležitý na zpracování nebo na lepší zapracování správného pohybu brankáře a zrychlování pohybu brankáře. Uděláme všechny tři typy přesunů, uděláme odrážení, uděláme přísuny a potom takové to na kolenách, takové to trubení. Uděláme to tak, že si vezmeme velké brankoviště a pojedeme celý ten čtverec, pojedeme ho na čas, budeme stopovat. Důležité upozornění, nesrovnávejte brankáře mezi sebou. Jak bych mohl srovnávat 7-letého a 14-letého kluka? To přece vůbec nejde. To znamená, já srovnávám vždycky jenom konkrétního brankáře samotného se sebou. Dělám to tak, že si zapíšu čas, jaký měl třeba při odrážení a napíšu, že to bylo třeba 21 vteřin. Až budeme totéž cvičení dělat za 14 dnů, tak to zase změřím a budu porovnávat toho stejného brankáře samotného se sebou a třeba zjistíme, že se zlepšil na 19 vteřin. Takže může mít radost, že sám se zlepšil, že vidí ten posun, že vidí ten progres osobní a srovnávat ho s někým velkým je úplně nesmysl. To znamená sám se sebou, nic jiného, nic víc. Výpady do 4 stran. Tohle cvičení je hodně o pohybu a je hodně aktivní. Udělám to tak, že já jako trenér se postavím k brance a brankáře rozestavím různě po polovině hřiště, aby měl každý spoustu místa, když se natáhne doleva, doprava, dopředu i dozadu. No a já potom ukazuju, že mají skočit doleva, nebo mají skočit doprava, nebo dopředu, anebo právě dozadu. Správně, jasně, chápeš to velmi dobře. Nejdřív začínáme pomalu a potom začínáme zrychlovat. Cílem je, aby brankář skočil do strany a rychle se vrátil do základního postavení a já mu hnedka ukazuju, kam má skákat dál, zase skočí a opět se vrací do základního postavení. Význam tohoto cvičení je v zajištění stability a sebejistoty při pohybu a hlavně navíknutí si na ten reflex, že po zákroku jdu okamžitě zpátky do základního postavení a chytám. Jsem připravený. Žonglování. Podle mě jedno z vůbec nejdůležitějších cvičení na koncentraci pro brankáře. Vždycky jsem to dělával před rozchytáním, abych se zasoustředil, spojil se mi mozkové hemisféry, zakoncentroval jsem se na utkání a mohl jsem nechat všechny starosti každodenního života daleko za mantinelem. Žonglování děti zpravidla strašně moc baví, líbí se jim to, chcou to umět. Ještě když do toho dodáš trošku atributu soutěže anebo nějaké výzvy, to znamená, kdo první bude žonglovat, dostane čokoládu nebo nějaký jiný drobný bonus, tak děti nadchneš. Nechej to trénovat doma, ať pěkně žonglují a trénují. Výhodu to má, že se jim potom bude i lépe učit ve škole, bude se jim lépe dařit, rodiče budou spokojení, děti budou spokojení, všichni jsou spokojení, takže žonglování určitě jo. Výhozy. Vyhazování míčku je jedna z dovedností, ve které velmi vynikám. Po 10 letech házené ještě aby ne. Dokonce i Lukáš Souček z Vítkovic byl nadšený způsobem, jakým vyhazuju a možná se i něco přiučil. V každém případě máme 3 typy výhozů. Máme po zemi, máme normálně ze stoje a potom vrchem nad hlavou odrazem. Děláme to tak, že si vezmu děti na zhruba vzdálenost 10 až 15 metrů od branky, každý si vezme 5 míčků a hážou na branku všema třema způsobama. Je to z toho důvodu, aby si všechny vyzkoušeli a zatrénovali. No a potom přichází ten spolupracující moment. Jeden z nich si vezme masku a jde do branky. No a ostatní mají za úkol házet míčky tak, aby mu dali gól. Je výborné sledovat ten rozdíl mezi tím, když hážou na prázdnou branku a je to takový, řekl bych, průměr, a když potom mají dát tomu kamarádovi gól, když mají hodit do branky ten gól. Začnou se mnohem víc snažit, mnohem víc koncentrovat, dají do toho mnohem víc pozornosti a energie, to super, velmi, velmi dobré cvičení. Takhle to samozřejmě protočíš, nechytá jenom jeden gólman, ideálně se zachytají všichni a
Cvičení asi na 5 minut, všichni běhají pro balonky, hážou balonky, unaví se u toho a zároveň výborně potrénujou. Bude se ti to líbit. Rozchytání, tak tady k tomu není moc co říct, klasika do rožku a nebo lajna. Prostě rozchytat, nejdřív pomalu a pak připrdíme. Chytání bez rukou. Tohle je cvičení, které je dobré zařadit třeba hned po rozchytání, uděláme to právě v tomto tréninku, kdy si brankáři, kteří už jsou trošku zahřátí, už jsou rozhýbaní, dají ruce za záda a my pokračujeme ve stejném cvičení, to znamená buď rožky nebo lajna, s tím, že hráči mají za úkol se snažit trefit brankáře do hrudníku. Brankář má ruce za zády, takže si nemůže pomoct rukama, musí se snažit chytat tělem a nastavovat tělo, aby míčky chytil. Výhoda tohoto cvičení je ta, že se naučí brankáři už od dětství, že nejlepší zákrok, který můžou udělat, je chytit balonek hrudníkem nebo nohama. Nikoliv se snažit o zázračné skákání a vyšprtávání míčku z brankové čáry. Za mě je tohle cvičení velmi dobré i na odvahu. Posílíte tím vůbec sebevědomí brankáře, že zjistí, že míček ho nezabije, že to zas tak strašně nebolí a že v hrudníku má vlastně obrovskou sílu, kterou může využít ve prospěch svých zákroků. Přesuny ke střelcům. Tohle je velmi jednoduché cvičení. Uděláme si naproti branky dva zástupy hráčů, nalevo a napravo, někde v podstatě u mantinelu. A je to tak, že brankář je nachystaný, hráč od mantinelu vybíhá, naznačuje střelu, ale nahrává na druhou stranu. Na druhé straně už je nabíhající hráč, který střílí z první. Brankářův úkol je, chytám hráče, který má míček, jakmile nahrává, jdu do přesunu v základním postavení a chytám tu střelu z první. Takhle to nechám každého brankáře chytat zhruba minutku, potom ji protočím. Hráči si zastřílí, zabíhají si a golmani krásně potrénují přesuny a udržení základního postavení právě i při rychlých změnách pohybu míčku a naučí se trošku lépe číst hru. Když se podíváme na rozpis, tak už nám zbývá poslední cvičení a to jsou nájezdy. Nechat brankáře chytat nájezdy jen tak je taky možnost, já ji takhle nedělám. Mám to nastavené tak, že chci brankářům vždycky ukázat na tréninku nějaký konkrétní styl chytání nájezdu podle nějakého vzoru. Třeba podle toho, jak to dělá Lukáš Souček, jak to dělá David Rittich, jak to dělá třeba Patrik Aman a podobně, tak jak je mám nakoukané. Není to o tom, že bych jim chtěl říkat, jak mají chytat. Podle mě je chytání nájezdu velmi individuální disciplína a neměli bychom nikomu říkat, jak přesně to má dělat. Každý si vyvine svůj vlastní styl. To, čeho já chci docílit a proč to dělám tímto způsobem, proč jim ukazuju konkrétní styl chytání nájezdu, je proto, aby si vyzkoušeli různé přístupy a buď si vybrali jeden, který jim sedí, nebo případně si vytvořili nějakou svoji kombinaci. Každopádně chci, aby měli dostatek informací a zároveň dostatek praxe, aby se uměli správně rozhodnout, který styl chytání nájezdu jim sedí nejvíc a při kterém využijou svoje největší dary a talenty a schopnosti při chytání. Dělám to tak, že po 5 nájezdech golmany střídám, většinou se protočí 3x až 4x za těch 5 minut. Hráče nechám jít do jeden za druhým, ať se pořádně šlape a maká. Žádné zdržování. A teď přichází na samotnou hru. Brankáře střídám na obou stranách zhruba po těch 5 minutách a ti, kteří chytali, tak jdou za mnou a společně si povídáme o tom, co jim šlo, co jim nešlo, jak se postavili k jednotlivým situacím, jak se jim dařilo, jak se jim nedařilo, co by chtěli zlepšit, co by chtěli zapracovat. Je to v podstatě taková společná diskuze a bavení se o tom, co můžeme a jak můžeme udělat líp. Pro mě jsou tam velmi užitečné informace k tomu, jak třeba postavit příští trénink, jaká cvičení zvolit, abych jim pomohl při těch konkrétních problémech, které v praxi řeší. No a zároveň dostanu zpětnou vazbu na to, jak chytají, co můžou třeba udělat jinak. No a když potom jdou zpátky do hry, tak mají okamžitě možnost ty novinky zapracovat, vyzkoušet si to v praxi. Většinou to funguje moc pěkně. No a teď už je konec tréninku. Nepouštím je do šatny jen tak, nejdřív se krátce pobavím, jak se jim trénink líbil, co je nejvíc bavilo, co by chtěli dělat příště, no a hlavně s kým můžu na příště počítat, jaká bude účast. Důležité věci. A pak šup do šatny a domů. Tohle je ukázka jednoho z mnoha typů tréninku, který můžete připravit pro brankáře. Já osobně, když si mám vybrat mezi nějakou jednostrannou zaměřeností, že bychom třeba dělali jenom přesuny, nebo jenom výhozy, nebo jakékoliv další cvičení, tak mnohem radši volím tu pestrost, kterou jsme si dneska ukázali. To znamená, vyzkouší si přesuny, zachytají si, zkusí si výhozy, zkusí si nájezdy i samotnou hru. Dát tomu tu pestrost a tu šťavnatost. To je můj přístup, tak za mě se to líbí a kdybych já byl brankář a měl jsem být ten, kdo je trénován, tak by se mi tohle líbilo, že bych si vyzkoušel všechno. No a tohle byla příprava tréninku pro florbalové brankáře. Všechno máš zapsané, napsané, máš to v tvrdých deskách nebo v nějaké složce a přesně víš, jak bude celý trénink vypadat. Nemusíš vařit z vody, nemusíš nic vymýšlet na místě, všechno máš nachystané předem a můžeš se soustředit na trénování a vedení všech svých svěřených brankářů.
Příště se pravděpodobně, a věřím tomu, že se nám to podaří, podíváme na to, jak vypadá konkrétní trénink přímo na místě. Jak komunikovat s brankáři, jak je vést, jak je motivovat, jak vymýšlet cvičení, jak organizovat změny, případně na hřišti a tak dále. Já se na tohle video moc těším, protože bude hodně akční, bude tam hodně změn a uvidíte přímo, jak to vypadá v praxi, tak jak vedu tréninky, tak jak to děláme tady u nás v Lipníku nad Bečvou. Lajkuj tohle video, odebírej kanál Floorball Challenge a já se dívám na hodinky, no už je nejvyšší čas, abych vyrazil na trénink, takže já běžím a uvidíme se zase příště. Měj se. Let's put it.